Krásné dobré ráno, já vás moc vítám u mého nového videa a dnešní video bude vlog. Já už si to připravuju snídaní a tadyhle jsem si nasypala akteňácký minutový vločky ovesný, pak si to zaliju tadyhle s tím mlíkem a ještě tadyhle s tom mám jejich protein slaný karamel. Já jsem se to takhle přendala do tadyhle z té dózy, abych to měla tak jako uhlednějc, takže to si tam taky přidávám. A ještě poslední věc, kterou tam dám. Tak je prosím vás, tadyhle ty fluff drops, zaostřím, a já zatím mám tadyhle ty vanilkový. Teď jsem si ještě na popud Aničky jednala ještě bílou čokoládu, tak jsem zvědavá, ale tadyhle ty vanilkový jsou naprosto skvělý, stačí opravdu 3 kapky a celá kaše je naprosto sladká, takže moc doporučuju a má to, kdyby to někoho zajímalo, tak fakt úplně 0 kalorií. Takhle to vypadá a jdu si to dát hezky tady na sporák a zapínáme. Jinak kdybyste se někdo divil, proč jim ovesní vločky, protože já jsem častokrát říkala, že oves mi nedělá moc dobře. Já jsem o Vánocích tomu dala asi 1/4 šanci, protože jsem to opravdu zkoušela už hodněkrát a zkusila jsem si to dávat pravidelně k snídaní. A nevím, co se ve mně hnulo, ale přestalo mi to dělat špatně, vůbec to nechápu, takže opravdu já teď furt snídám ovesní kaše, protože já je jako miluju, ale mě z nich vždycky bylo tak jako divně, nebo prostě špatně, nebo od žaludku, ale teď už je to všechno jako dobrý, takže kdybyste se divili, tak je to proto, takže už konečně nemusím jíst tu svoji špaldovou a teď je to zatím dobrý, takže klepu. Ale je to teď fajn. Takhle vypadá moje snídaně, vypadá naprosto úžasně a tady jsem si udělala kafíčko a jdu si to v klidu sníst. A my už tu máme čas oběda a k obědu dneska bude kuřecí maso, cottage, k tomu bude něco jakože omáčka nebo jakože dressing, mám ráda se to do něčeho namáčet a tady v horkovzdušní fritéze už se mi dělají batátové hranolky, mám je z Lidlu a jsou totálně nejlepší. Takže zase se zapni a dělám si je v té fritéze, protože v tom jsou úplně nejlepší, jsou křupavý, opravdu jak někde v odstánku, když si chcete dát hranolky, fakt skvělý. Tak, jdeme na to. Normálně to kuřecí maso si nakrájem na malé kostičky a dám si na to svoje oblíbené koření. Za prvý si tam teda nastříkám olivový olej, tady dlenc na pánev. Tak. A ten mám z Vilgainu samozřejmě a tady dlenc si vezmu svoje nejoblíbenější koření, samozřejmě tohleto, já myslím, že už to všichni ode mě znáte a to si dám do toho cottage. A pak tu mám ještě tohle, aby to nespadlo. Tohle oblíbený koření a to mám z Lidlu, je to seasoning mix a je to for gyros. A tady na to je fakt hrozně dobrý koření, to maso potom chutná strašně dobře, nevím co v tom je, ale je to hrozně dobrý. Takže když uvidíte v Lidlu třeba řecký týden, tak si tohle koření kupte, protože já jsem si ho koupila, já jsem si říkala, jo, tak stálo to třeba, já nevím, 19 korun, tak jsem to vzala. Fakt je to moc dobrý, takže tady na to moc doporučuju a já jdu na to. Cottage teda dělám vždycky tak, že si všechno takhle smíchám do jedné misky. Vařím teda pro 3 lidi a přidám se tadyhle ty bylinky. Prostě to tak nějak jakoby zasypu těma bylinkama. A já se teda přiznávám, že cottage vůbec nesolím, protože mě prostě tam chutná ta kyselá chuť a nechtěla bych ho slaný. Takže opravdu tam dám vždycky jenom takovéhle bylinky. Je to cítit hodně jako curry, koriandrem a takhle, takže do toho má rád, takže mu budou určitě chutnat i tajty. A tohle je pak takovej dressing k masu a k hranolkám a je to extrémně dobrý, je to takhle hrozně easy a je to fakt výborný. Maso se mi tady dělá a já už teda počkám jenom na maso, protože hranolky už mám hotový, vypadají takhle.
Těším se na ně. Máme zamlženo. To vypadá dohromady. Udělala jsem si k tomu ještě water drop, takže dobrou chuť. Mně dneska přišly dva balíčky. Nevím, jaký je lehčí, abych ho jako zvedla, ale oni jsou oba hrozně těžký. Takže počkejte. Takhle to je rozvednu. A jsou to dva balíčky z Actinu. Já ještě, co se chci teda přiznat, tak pro mě je leden vždycky jako takový začátek prostě toho, za prvý teda, já o Vánocích opravdu vůbec jako se nešetřím a fakt jim sladký, cukrový, řízky, bramborový, všechno, jako všechno jim. Takže v lednu to mám vždycky takový, že jakože se vrátím do těch svých jakoby starých kolejí a snažím se zase prostě jíst zdravě a takhle. Takže já jsem si opravdu teď nakoupila hromadu zdravých ingrediencí, prostě sušenek, prostě všech produktů a všeho. Tak vám to chci ukázat, protože si myslím, že tenhle haul bude opravdu... nechci říct slovo záživnej, ale fakt jsem objednávala takový své oblíbence. Takže jdu na to a jdu vám je ukázat. První, čeho jsem strašně moc naobjednala, tak je tadyhle to maso. Je to, prosím vás, vypadá to takhle a je to, prosím vás, maso v konzervě. Není to, je to normálně ve vlastní šťávě, není v tom žádný olej, tuk, nemělo by být nic takovýhleho, je to opravdu jenom prostě to maso, který je zakonzervovaný. To maso je opravdu výborný, je vynikající, všichni doma ho úplně milují, je skvělý do salátů, k těstovinám, k rejži, opravdu to používám úplně ke všemu. Takže nemusíme mít pořád jako doma v lednici nějaký maso, protože řekněme si rovnou, ono to maso úplně dlouho nevydrží, že pro nás je tady jedna z toho úplně skvělá věc. Potom jsem tam vzala tady jeden z ty mořský řasy. Ty jsou skvělý na takovej ten recept od hrozně na TikToku to jelo. Takový to, jak si uděláte rejži, lososa nebo jakoukoliv jinou rybu a tou řasou si to vlastně takhle berete a chutná to jako suši, je to skvělý. A hlavně, prosím vás, tady ty řasy mají 25 kalorií, celý to balení, nechápu. V tom samozřejmě u mě nesmí chybět takovéhle jerky, já teda mám ráda ty kuřecí anebo krůtí. Co z Actinu ještě miluju, tyhle ty tortily. Pro srovnání, tak je tam třeba 5 gramů tuku, 4 gramy sacharidů a 9 gramů proteinu. Opravdu jsou skvělý a chuťově jsou úplně senzační, fakt. Jsem potřebovala taky kokosová mouka, takže jsem vzala takhle od Wilgainu. Já od nich mouky a všechno tady na to, tady jsem vzala ještě třeba erytritol, tak miluju tu jejich značku, jo, protože je to fakt výborný. Actin Toasták, já myslím, že ho známe všichni a je naprosto skvělý, mám ho strašně ráda. Teď jsem si objednala 4 balení tadyhle ten Wilgain Minute Oats. Což jsou vlastně, říkala se tomu, aktiňácké minutové vločky. A teď jsou to teda Wilgain, že jsem tady objednala hnedka 4 balení, protože když tam koupíte 4 balení, tak máte mnohem lepší cenu. Hrozně se těším na tady ten jejich žitnej chleba. To je tady, jo, počkejte, mám to asi zhůru nohama. Tady ten žitnej chleba. Chci si ho dělat třeba s vajíčkovou pomazánku nebo takhle, vzala jsem 2. Červenou čučku zbožňuju a pak mají tady už předvařený svoje fazole a cizrna. To je skvělá věc, pokud opravdu nestíháte, chcete rychlej oběd, tak prostě je to plný bílkovin, zasytí vás to a máte rychlej oběd. Takže zeleninu k tomu, přesně já si dávám k tomu to maso třeba z té konzervy, trošku cottage, máte skvělý oběd, který je fakt jako výborný a hrozně dlouho vás nasytí, takže tohle je fakt skvělá věc. Zřejmě nějaký chipsy, takže tady jsou moje fakt asi nejoblíbenější, chutnej jako bomber, takže takový ty medvídci fakt jsou výborní. Pizza báze nesmí chybět, u nás doma si to strašně oblíbili a hrozně si to pochvalujou, takže občas takhle udělám doma pizzu. Takže pizza báze máme hodně a vzala jsem i ty minutový wrapy. Tady si troufám říct, že budou nějaký tyčinky, jo. Koupila jsem, vybrala jsem si tam takovýhle nový proteinový tyčinky, který jsem ještě neskoušela. Ale kamarád mi říkal, že jsou naprosto výborný, takže jsem tam koupila opravdu hodně příchutí tadyhle z té značky, je to PHD, tak se zkuste podívat, protože opravdu má to 20 gramů proteinu, což si myslím, že na tyčinku je fakt super. A pak jsem tam vzala ještě tadyhle z ty čokolády, které jsou většinou třeba s nějakým kokosovým cukrem, nejsou s bílým cukrem a mám hořkou a mléčnou a tadyhle z ty, je to značka Vivany, myslím.
Já vám to ukážu takhle blíž. Jsou opravdu naprosto skvělý. Jako není to žádná hnusná chuť. A je to moc dobrý. Tady koukám. Jo, já jsem se ještě objednala. To jsem se inspirovala u Mariánky. Malý sáčky s, pudinkem, panebože, s proteinem. A je to tady čokoláda a lískovej oříšek a tady vanilka. Protože přesně, když jako něco pečete nebo něco jako děláte. A já miluju od Actinu ten slaný karamel. Je nejlepší, opravdu je skvělej. Nesnáším chuť proteinu. Vůbec mi to v tomhle tom nevadí, je to fakt výborný. Ale když třeba něco peču a je to na vanilkovém základě, tak bych chtěla třeba ten vanilkový protein. Ale zase nechci kupovat prostě půlkilový balení, takže tady tyhle sáčky jsou úplně nejlepší. A pak tu mám přímo takhle krabičku. A ta krabička je plná proteinových tyčinek, které já jsem nikdy nevyzkoušela, protože jsem se říkala, že bych za vás chtěla vyzkoušet různý prostě proteinové tyčinky a fakt vám doporučit, které jsou dobrý a které jako nejsou třeba dobrý. A já jsem objednala opravdu různé značky, třeba tady tam, co jsem nikdy neměla, ale je to skořicová rolka, takže jsem si říkala, to bude určitě dobrý. Tadyhle mám zase nějaký PhD, protože Radek je miluje úplně nejvíc u nás doma vlastně. A tak mě poprosili, jestli mu nějaký objednám, protože jsou prostě nejlepší. Když se strašně ujíždím, tak jsou to Fluff Drops. Vzala jsem si vlastně bílou čokoládu a toffee flavor. A tady dnes to bílou čokoládu jsem viděla u Aničky, která jí doporučovala, takže to jsem chtěla moc zkusit. A toffee flavor to zase měla, myslím, Mariánka, takže jsem si říkala, že tady dnes si dvě zkusím. Pak kimči. Kimči naprosto zbožňuju. Tadyhle ta celá sklenice má nějakých, já nevím, 30 kalorií, 26. Tak strašně moc málo. Je to vlastně nakládaný, myslím, zelí, nebo jako toto. A nechci radši, jako bych neřekla nějakou blbost. Ale je to fakt výborný, je to pikantní, je to strašně dobrý, takže taky moc doporučuju. Já třeba, když se udělám někdy chleba, tak si k tomu dám přesně to kimči, je to hrozně dobrý. Moje nejvíc oblíbený arašídový máslo, tak je to Wilkin Cheat Spread Salted Caramel, takže slaný karamel, přísahám vám, tohle je nebe v hubě. Je to hrozně dobrý jak do kaše, tak na nějaký lívance. Já si třeba někdy i opeču jenom toasty a dám si na to právě tady na to arašidový máslo, na to třeba nahoru banán nebo borůvky, cokoliv. Je to fakt skvělý. A jejich nejlepší džemy. Jsou to džemy, myslím si, že úplně bez cukru. Jo, jsou úplně bez přidaného cukru. Tadyhle to je borůvkovej a pak mám tadyhle ještě jahodovej. Ty džemy jsou opravdu moc dobrý, přesně se na nějaký toast. Tohle jsou všichni pomocníci, který mi pomáhají, když si třeba zredukovat nějak svoji váhu a nebo prostě při tom, když chcete mít nějaký jako zdravý životní styl. To všechno k tady tomu holu a já si teď jdu udělat vodu a jdu si zacvičit a jdu nahoru na běžecký pás a vezmu vás samozřejmě sebou, takže se vidíme, až se převlíknu z tady z toho. Je trošku později a světlo už padá, ale já už jsem tady na páse, mám na sobě bederní pás, abych u toho chodila trošičku narovnanějc a mám samozřejmě už sluchátka, mobil, mám tady připravenou vodu a já jdu na pás. Já jsem se už přesunula do koupelny a jdu se osprchovat samozřejmě po tom cvičení, ale taky si musím omejt hlavu, protože dneska ještě jedu slavit Aničky narozeniny a jdeme spolu na večeři a jdeme pak do baru, já teda pojedu autem, takže nebudu pít. Té svačeně si teda nakonec dávám tadyhle ten protein od Ermana. Tadyhle se neprosím vás i s tou šlehačkou nahoře a je to nejlepší věc ever. A tady jsem si teda udělala kafe společně trošku s mlíkem otučněným, takže dobrou chuť. Já se jdu pustit, já jsem to chtěla ukázat, ono jednou rukou to úplně nejde, ale je to fakt nejlepší věc. A fakt byste nepoznali, že to je něco jako zdravějšího v uvozovkách, nebo něco jako s proteinem, je to nejlepší fakt. Já už jsem se nemalovala, udělala jsem si vlasy, dneska jsem vsadila na takový jemný vlnky a jedu teda teď za Aničkou, jedu jí vyzvednout a pak jí předám dárky, jdeme na večeři a tak. When I was mad, I never knew. Jsem tady s Aničkou a jelikož to, co jsem nesjedla, tak teď jdeme jíst závětky, každá jeden. Takže Ani, na zdraví, na ty moje, na ty tvoje, lepý, jo, jo.
A ani otevři. A druhý chod, já jsem si dala krevety se zeleninou, s bambusovými výhonkama a s rejží. A tady anýse. Testované široké nudle s kuřecím masem. Vypadá to skvěle, takže dobrou chuť. Anička si šla umýt zuby, protože má nasazovací rovnátka. Bylo to výborný, opravdu můžete vidět, že jsem všechno snědla. Byli jsme tady v restauraci, jmenuje se to Sapa Liberec, je to tady teď nově. A bylo to fakt moc dobrý, takže doporučuji. I could feel this way.